Zázračná osmička 2-0. Podařilo se mně vyhrát krabici tady tohohle drinku, nový generace. Tak se jdeme podívat na unboxing. Unboxing videa má každý rád, takže tady vezmeme švýcarák a podíváme se do toho. Přihlaš se do procesu. Username, password, login. OK. Tak. Tady mám na míru napsanou výhru. Hustý. Aby si mě nehromadili úkoly. Jasně. Tak jo. No krása. Tak takhle to vypadá. Tak to je hodně dobrá krabice. Takové jako designově bych to řekl. A i že to je udělaný. Že to není úplně jenom tak jako odfláklý. Já jsem už ochutnával tu první generaci. Tu jsem taky nafasoval tak nějak jako recenzent, tak teďka jsem to zase nafasoval tak nějak nestandardně. Tak si uvidíme jestli to bude dobrý nebo ne. Tak co tam je? No všechno možný. Tady je už na krabici napsaný, co tam je. Takže bychom pak ještě kromě unboxing videa udělali opening video, nalili to do sklínky, no uvidíme. Tak jo, takže tady děkuju Martinu Hůlovi a Honzovi Vlachinskýmu a všem, kteří se na takovýchhle věcech podílejí, že mě tady obdarovali Ježíškem. A podíváme se na to, jestli to bude chutnat a jestli to pak i bude fungovat.